Zdravíčko, hovada, tady je klasický Balalaj. A opět vás vítám u dalšího videíčka z hry The Crew Vylorun. Dnes to bude druhý díl na skilly. Budou to čtyři skilly, které jsem neukázal v předchozím videu. Nicméně chci se opravit, protože jsem udělal menší chybku. Těch skillů není 6, jak jsem říkal, ale 8. A ty zbylé dva se jmenují Hillclimb, teďka které běží na pozadí. A další je Raceline. Ten Hillclimb bych doporučoval budět s dirtem nebo s rideovým vozítkem. Samozřejmě lepší na máš, jak vidíte, já nemám, to stojí úplně na hovno, takže zase úplně tak do prdele jako nedojdu. Ale dokážu dělat dobrý skóre. Potom bych dal doporučil buď Monster, anebo ride a dirt motorku. To samozřejmě nechám na vás, s čím rádi jezdíte. Jako obvykle soutěžím opět s Bleskem, že jo, s mým kamarádem, doufám, že nebude nastraný, že jo, zas opět zmiňuju, ale jdem si, že v pohodě. No, tady máme potom, na pozadíka běží Escape, ten jsem dělal víckrát, zkoušel jsem to i s motorkou, ale s motorkou se nedá tak dobrý čas, takže jsem si vzal Gallardo v cirku, to je jedno z těch mých nejrychlejších aut, který tam mám. Doporučuji, najet si někam vždycky do prdele dozadu, pořádně se rozjet, ať tou rychlostí vlastně se dostanete co nejdál, logicky. No a potom tam pálíte plný kotel, vlastně ten nabora dohoda, já debil, že jo. Pak pálíte plný kotel a snažíte se vlastně dojít úplně co nejdál. Tenhle escape je docela dost jednoduchý, pak jsou escapy v terénu, ty jsou docela na hovno. Ty moc jako nemusím, ale dalo by se říct, že je to vlastně dosti jednoduchý. A zajet i ten nějaký dobrý výsledek na tu platinovku. Takže tak. Tady dostávám ještě už jako maximální ten. Náhradní díly, ale to jsou takový ty moje, když mám vozidlo na maximum, tak to jsou ty chybějící, které třeba ještě nemám úplně doplněny, že u každého náhradního dílu můžou být 4 od každé části, to znamená od 50, ten je platinové, tak jsou 4 díly v každém tom segmentu. Tak, tady tohle je ta Raceline, jak jsem zapomněl zmínit, já ho jezdím buď monstrem, nebo na motorce, autem ho nejezdím, ale to je samozřejmě každýho věc. Monstrem je lepší, že se líp drží ta stopa, jak už jsem jednou zmiňoval v minulém dílu, je širší, když jsme tam měli ten scrubber, že? Aby jsme lépe stráželi ty brány, nebo jak to mám nazvat. Takže tady zase doporučuji taky monstra, protože je široký, můžete dobře jet tu lineu, protože čím dále jedete, ta line se zúžuje. A je to pro vás jednodušší, v motorku je to docela na hovno, to bych nedoporučoval. A opět, samozřejmě u těch skillů rozjet se prostě co nejdá někde, úplně tam ty vole z prdelí. Takže další věc, kterou jsem nezmiňoval. No a jako poslední máme na přesnost. Tu jako jedinou ze všech nemám moc rád, protože je dost těžká. Tady jsem si na to vzal motorku. To bych doporučoval, kdy motorku opět rozjet se, jak jste si povšimili, jel jsem tam někam do řítě. A protože zase motorka v tomto směru je úzká, malá, takže se dá krásně vlízt do těch bran. Takže doporučuji na tyto věci si vzít motorku, protože někdy se stane, samozřejmě tady tohle je výhoda, že to jede skoro rovně, jo. Ale někdy se může stát, že jsou sami zatáčky ve městě nebo někde v horách. Je to na hovno, je to těžký, ta motorka za tomto směru je taková obratnější, takže se dá líp trefit do té brány. Takže asi tak. Takže pokud se vám videjko líbilo, dejte mi prosím like nebo ho sdílejte a můžete mi klidně i napsat komentář dolů pod videjko nebo na Facebooku. Takže se mějte fajn a při dalším videjčku čau.